já jsem tě varoval, že budu chtít, aby ses přiznala, proč ty jsi k Montrou a zda jsi k Montrou ráda. Tak já, protože jsem mluvil obecně, ale přidal si něco ze svých soukromých pocitů, tak já se připojím v tomto, tak o Jindřichovi. No. My se známe, jsme velký kamarádi, jestli si to můžu troufnout říct, tady už takových 7-8 let. 7 let, to bude 7, to bude takový osudový číslo, jak jsem hrozně pověrčila. A je pravda, když jsme se poprvé potkali, představil mi ho náš společný kamarád, nebo vlastně zvukař, kamarád z Mladé Boleslavy, shodou okolností. Další Mladá Boleslav, ano, prosím, ano. Spolupracovník taky, tak jsme se viděli a já jsem v té době hledala vlastně kolegu na dlouhodobé hraní a ten kolega z Mladé Boleslavy říkal, no tak tady je Jindra Koníř, vrátil se právě z cest. Na moje první otázka byla, protože hrozně na to věřím, v kterém znamení se Šimro narozen. A on říká, no ve váhách, tak jsem říkala, dobře, tak spolu hrajeme. Takže takhle vzniklo vlastně naše přátelství, že já jsem vodnář a on je váha, takže to je bez problému, absolutně, taky se to všechno vyplnilo za ta léta spolupráce i toho kamarádství a já si myslím, že v obojí jsme uspěli jeden jak druhý, já si Jindry moc vážím, protože je to jeden z mála, to je prostě muzikant s velkým M a myslím si, že je taková nastupující nová generace, která v podstatě je sice klasicky vzdělaná, ale velmi, velmi perfektně a profesionálně zvládá tyto všechny přístroje. Takže to je, myslím, takový ten největší přísun, protože my jsme hlavně spolu dělali, nejenom, že mě Jindra doprovází a spolupracujeme spolu, ale hlavně jsme spolupracovali na klasické hudbě a Jindra vlastně, to mluvím i o těch přístrojích, se podílel na tom, že vlastně dával i aranž některým klasickým skladbám, gitarovým, dával jim hodní kabát. To je strašně důležité, že má ten cit jako vlastně klasický virtuos, tedy, který zná nástroje v pravém slova smyslu, v tom živém pravém slova smyslu, ale převede je do té podoby těchto nástrojů, no, klobouk před ním dolů. To je opravdu velmi náročná, složitá práce a ne každý ji dovede. Takže to jenom ve zkratce moje pocity, které bylo to takový další, ale já jsem to musela takto popsat, protože si myslím, že to je to krok, který asi Jindrovi přijme a který se teprve, si myslím, prosadí v budoucnu. Ta muzika se, jak on říká, vždycky je ambientní. Já mu jenom strašně přeju, aby měl čím dál tím víc posluchačů, které by tato muzika oslovila. A já, můj čistě soukromý názor teďko, nebo pocit, který mám po poslední vlastně toho tvýho novýho, nebo kousku tvýho novýho CDčka, je, že se strašně blížíš k perfektnímu prostě skladatelu filmové muziky. Já si myslím, že brzo dostaneš nějaký takový, nechci být vědma, ale myslím si, že tam je tvoje veliká, veliká parketa. Takže ti přeju hodně štěstí a tomu CDčku taky mám. Zůstaň klidně lehko tam, kde stojíš, protože budeš v centru dění. Jaroslav B. má připravené vychlazené šampaňské, já mám nenápadně v kapse vsunuto to, co je třeba, tedy C, D, tak rozbalit. Rozbalit. Máme všechno připraveno, přátelé. Šampaňské, skleničky, CDčko, kmotra, kmotru a nemáme nechty, aby jsme to rozbalili. Nemáte, dámy, někdo delší den? Já s tím něco udělám. Učte mi to, Jindro. Přátelé, vidíte, že to je prostě originál, to není jen tak vymyšleno, jako že tady polijeme prázdnou krabičku. Tedy jestli to dokážu vybalit, asi ne. Moc to nevypadá, jak by se mi to podařilo. Přátelé, uzavírejte sásky. Kdo si myslí, že se mi to podaří rozbalit, nechá na hlavě. Kdo si myslí, že ne, může smeknout. Tak, pozor. Uchopil jsem alespoň kousek celofánu. Já nevím, kde to, kde k tomu Lenka přišla, že CD
musí být rozbalené, já jsem myslel naopak, že potom celofánu lépe steče alkohol a jak si obsah zůstane nepoškozen. No dobrá, tak. Přátelé, vy, co jste sázeli, že se mi to podaří, jste vyhráli, máte dva body a uvnitř tohoto přebalu jsou dvě CDčka. Tak, přátelé, podívejte se, teď jsem to ještě ovládnu technicky. Tak, zde jeden disk je takzvaná vnější cesta, the outer way, a to druhé je vnitřní cesta, the inner way, to jsem trénoval. Obojí jsou journeys, neboli cesty, tak a dej mi skleničku, Lenko. Tak, přátelé. Přátelé, muže. Už nemám co říct, radši zahrajeme, když tak nějakou skladbu. No, děkuji vám.